za hlasitého povzbuzování. Jdou vojáci do boje. Ovšem to je proti dohodě. Měl být to souboj muže proti muži. Ovšem do konfliktu se zapojí ostatní vojáci. Nechají se vyprovokovat k další bezhlavé akci. Proto i přes tuto čestnou dohodu mezi oběma generály dochází k další potyčce. Následuje jeden útok za druhým, do úplně vybití do posledního muže. Vojáci bojují do posledního dechu. Na obou stranách zůstává už jenom hrstka.
byla to tehdy slušná mela. I přes pokusy zdolat hradby a zdi Řešického zámku se jej stavovským dobít nepodařilo. Císařský generál Dampierre později nepozorovaně prchnul pod ochranu plzeňského ležení. Po neustálých potyčkách a půdkách se císařští nepozorovaně v noci z 3. na 4. listopadu vzdálili ze svého ležení. Zanechali zde nemocné a těžce raněné vojáky. Stavové, když to zjistili, se snažili je rychle dostihnout. Stalo se tak 9. listopadu roku 1618 u Lomnice nad Lužnicí, kde stavové vedení Turnem a Holachem na hlavu porazili císařské. Svoji výhodu však nedotáhli do konce. Z neznámých důvodů nechali císařské ustoupit do Českých Budějovic, kde se oni zotavili a nadechli k dalším válečným akcím, které pak měly pro české stavy fatální následky. Doprovázené Bílou horou a popravou 27 českých pánů. A jak vlastně dopadli velitelé armád? Na straně císařské Karel Bonaventura hrabě Bikoy vybojoval důležitou bitvu u Záblatí. Se zraněním absolvoval bitvu na Bílé hoře. Byl majitelem panství Nové hrady, Rožmberku, Libijovic a Cukrnštejna. Padl při dobývání nových zámků na Slovensku v roce 1621. Henri Duval de Dampierre v čele svých krysníků zachránil císaři Ferdinandovi II. Při dobývání Vídně českými stavy. Byl poražen v bitvě u Dolních Věstonic Ladislavem Velenem ze Žerotína. Dobyl České Budějovice, padl při dobývání Prešpurku, dnešní Bratislavy. Na straně stavovské Jindřich hrabě Matyáš z Turnu, hlavní strůjce stavovského povstání a defenestrace, byl vrchním velitelem armády, velel v bitvě na Bílé hoře, po které odchází do exilu. Je zbaven v nepřítomnosti hrdla, cti a majetku. Bojoval i nadále pod různými prapory proti Habsburkům. Umírá v Livonsku jako velitel pevnosti v Tallinu. Jindřich Jiří Friedrich von Hohenlohe, druhý stavovský generál. Jeho zkušenosti z tureckých válek byly slabé. Nebyl příliš dobrý velitel, ale měl velké ambice. Věnoval se později literární tvorbě a jako jediný ze jmenovaných pánů umírá v poklidu doma v posteli ve věku 76 let. Co říci závěrem? Chtěli jsme vám připomenout trochu historie. Historie, která je dávno zapomenutá. Červená Řečice byla v minulosti významným střediskem a středobodem, odkud se vedly válečné výpravy. Přijížděla poselstva a vzácné návštěvy. Vzpomeňme na Johánka z Pomuku, vikáře Václava IV., Sokola z Lamberka, který odsud vedl husity na rejzu do Rakousk, nebo na přestavbu zámku za Šebestiána z Leskovce, který mu vtiskl velice vzácnou podobu s Andělským hradem v Římě. Červená Řečice a její okolí bylo na počátku 30leté války po 6 týdnů nejdůležitějším a nejsledovanějším místem Evropy. A to stojí za připomenutí. Nemyslíte? Vážení přátelé, my vám moc krát děkujeme za pozornost. Děkujeme za to, že jste přišli. Děkujeme za to, že jste si užili trochu, aspoň doufáme, české historie. A nezbývá mi, než vyzdvihnout a představit jednotlivé skupiny a jednotky, které se zdejší ukázky o dobytí Řečického zámku zúčastnili. Prosím jednotlivé regimenty a jednotky, aby se představili a ukázali divákům.
Takže vážní přátelé, ještě jednou poprosím jednotky k závěrečnému defilé. Poprosím jednotky k defilé. Děkujeme za potlesk, určitě si to zaslouží, protože bojovat v těchto podmínkách, i když nám počasí nepochybně velice dobře přálo, je velice náročné a namáhavé. Jen abyste měli představu, jak to v té hry chodilo, kdy docházelo k boje muže proti muži a následky takových střetnutí byly často fatální a tragické. Vážení přátelé, za vaše poděkování potleskem a pozornost vám děkuje Císařský regiment. Účastníci zdejší ukázky dostávají jako odměnu pamětní stuhu, kterou si připojí nebo připnou na svůj prapor. Dále pak děkujeme regimentu Kolonianova. Zdejší ukázky se také účastnil Moravský podhorácký pluk. Dále pak skupina historického šermu Jindřich. Skupina Eskulus. Skupina jeden. Dále pak Alt Starenberg Olmitz. Za pozornost vám děkuje i Sebranka. Je to trochu náročné, turn se nám tady naběhá. Ovšem, až tam dojde, tak aby to nemělo tak daleko, tak stříleli tady z hradeb a z kanonu také skupina Pacovský rebel. Nemůžeme zapomenout na perfektní jezdce, kteří to mají opravdu zmáknuté, perfektně ovládají svoje řemeslo a je to pátý husarský von Reusch. Tak samozřejmě nemůžeme zapomenout na město Červená Řečice, které nás zde podpořilo, bez jejíž pomoci vedení města, obyvatel a vůbec by se toho nemohlo celé zrealizovat. Ano, děkuje paní starostka, výborně, ano. Děkujeme, ano, paní starostce, děkujeme. Děkujeme městu Červené Řečice, že se to mohlo celé zde odehrát. V těchto nádherných prostorách, kulisách,
že zde můžeme i jako skupina působit a chtěli jsme to vzdát jako dík a hold tomuto místu a připomenutí historie. Takže dík veliké městu Červená Řečice. A za organizátory, a ještě ne za organizátory, tady mi to, ano, samozřejmě, bez koho by se to neobešlo, samozřejmě, je to ozvučení. Takže za krásný výkon našemu zvukaři, kterému to pověsíme na kameru a na zvuk, které to bylo krásně podbarveno. A doufám, že už jsem tedy na někoho nezapomněl, z účastněných jednotek, asi ne. Tak za organizátory vám děkuji a za váš potlesk a za to, že jste vydrželi. Divadelní a šermířská společnost Sýkři.